Ahoj, já tě zdravím. Zase budeme dneska do půlnoci. A teď Třepuk dostal do rukavice. Pravděpodobnost 1 k milionu. Je Žek Spajky jako maskot světového šampionátu? Já se moc o maskoty nezajímám, ale teď už teda vím, že je to Ježek. Já jsem si myslel, že je to vlk s chodnící na hlavě. Mně připadá Spajky jako pankáč teda. No, Petře, co tobě? Já bych musel díl přemýšlet o krásy k zápasu. Věčný výraz Matěje Kopitara. Vypadá strápený, že mu minimálně vyhořel byt. Nelehký život rozhodčího. Teďka v krásném prostřihu během 2 vteřin napřed bodyček, potom těsně netrefen. Nedali nám nic taky, no. Nebyl tak to, ani nepotřebujeme ten body a hráli na píčku. Velmi slušná čeština. Jak Ryan se s tím vůbec nemazal, srazil Kevina Bozona. Pozdravuje Ondra Zamazal. Američani se dnes oblékli modře a hrají velmi dobře. No, Klankhammer si tady zatančil kozáčka. Tak doufejme, že to nebude mít vliv na funkci rostlináře. A jej, to jsou zuby, to je jasný. Takhle nějak dřevo vůbec zakládá strom prvním úderem. Já se musím ohradit proti tým slovu, protože já jsem říkal, že... Tak to dobře dělá. Takže kdyby si někdy poslouchal, možná by to prospělo. Slyšíš mě? Kdo jsem? Započítej.